jsem se nějak s tím pánem bavil, protože jsem časem ještě dělal posádka a on říká, že jste se zvedl. A on hrnul tu zásadu, tak byste na mě koukal. Telefonní, přes který jste připojete do sítě, takže já budu oblast, protože jde oblast před situaci, tady Přesně na mě to tam. Já mám druhou ruku. Já mám taky tady, když dělal podcast. To dám! Ha! Dobrý! Dobrý. Dlouhej, máš krátký. Tam to má. No právě, to bude Michal přece říkal, když se takhle rozmlouváš. Dobrý, teď musíš otočit tím raketem. 3 otáčky mi měly stačit. Dobrý, tahle bude stačit. Tam dejte super. A je to teda nahoru, no. Je to teda hodně nepříjemný. To musíš dělat jenom rukou, to si musím dělat klidně jako pacient sám. Jo. Tak, zápiš si, tak, zalevo, dole, sáhne za sebe. Tak nebo po strany. Ale mělo se, tak je potřeba vlastně už toho člověka položit do celého roku. Některým kolegům se do toho prostě nechce, protože je to trvá. Ale mělo by to tak správně být. A to je tam fakt nedá. Tak za první potřebuji nějakého siláka, který to bude odsávat. Já už tvrdu. Potřebuji někoho, kdo mi pomůže. Tak, já vám teda navrhnu nějakou zárodní část a vlastně vysklápím tu část a až budeme prostě připraveni, a on si to sám bude počítat a bude jenom jedno to otočím, můžu dávat na bok, posunu opatru na vstupu a to se pokládám na 3, 2, a pokládáme. Tak a teď to je špaknou na jedné straně, zůstám, jo. Tak, tam to špaklo. Tak, raz, 2, 3, teď. Dobrý, a dolů. Teď ho neběžně vytahovat. Toho dotyčného a já si vlastně poslechnu, jestli ten dotyčný dejká. Já poslouchám, jestli to dejká. Celý když si do toho zároveň já teda zavolejte do toho záchranu. Zkontroluj dýchání. Nalev elektrody. Vytlačnice. Vytlačnice. Já jsem půl. A já bych to pak udělal na ten čeho?
Ale jde. Musíš dát nějakou sérii, masáže a dechu. Nemůžeš po každém dejchu se podívat. Já myslím, jako si s tím dejchlutím, jako se můžu kouknout, jestli to vlastně napukuje jako tady. Můžeš zahájit. Já nevím, jo, teď to nejde. A tam to bylo hodně lepší, dobrý. Koukni, kde máš ruku. Tak, co prostě